Takže pan Hering, trenér Čavky, která dneska si odváží z Kopaniny bod za remízu 3-3, nicméně byla určitě v roli favorita vzhledem předchozím výsledkům i pozici tabulce, takže asi trenér spokojený nebude. No tak určitě spokojený nejsem. My jsme chtěli vzhledem k našim zlepšujícím se výkonům si odvést tady odsud 3 body, jeli jsme si pro 3 body, bohužel se nám to nepodařilo, protože jsme spáchali v té defenzivní činnosti chyby, byli jsme nedůslední, nedůrazní a soupeři jsme v podstatě všechny 3 branky darovali, takže byly to jednoduché bránitelné situace, ale byli jsme laxní a nebyli jsme důslední a proto soupeř nám dal 3 branky. Vy jste pošilhávali po čele tabulky, minule jste porazili Vršovice, první tým tabulky, takže z tohle pohledu určitě je to zklamání. No tak zklamání, no ve finále to zklamání je, vzhledem k tomu, že dáme v předposlední minutě branku na 3-2 a nedokážeme si poradit s tím zbylým časem. Navíc by tam byla hloupá ztráta balónu, když jsme měli balón pod kontrolou, vyrobili jsme standardku, kterou jsme si nepokryli, soupeř vyrovnal, domácí vyrovnali, takže určitě takové zklamání, no nemůžu mluvit o zklamání, je to bod zvenku, je to plusový bod, ale chtěli jsme víc. Jaký jsou pocity trenéra, když takhle dáte minutu před koncem, dáte vítězný gól, dá se říct, protože to se už jakoby těžko ztrácí, ale nastavení, zase o to přijdete, to je nahoru dolů, jak jste to prožíval? Ano, tak když jsme dali na 3-2, tak jsem si říkal, že už to snad máme dost zkušený mančaft na to, aby jsme si to ohlídali a dotáhli to do vítězného konce to utkání. No bohužel je to fotbal, stává se to takovýhle situace, stává se to i na druhé straně i pro nás, že jo, kdy dokážeme se tam zatlačit a i v nastaveném čase vyrovnat, po případě vstřelit vítězný gól, takže stává se to, není to poprvé, co jsem to zažil, takže v pohodě. Takže Salim Hebuse, trenér přední Kopaniny, po remíze 3-3 s Čavkou, Salime, dneska jako na houpačce. Nervový zápas. Vedli jsme, pak jsme 2x prohrávali, aby jsme v nastavení vyrovnali. Co k tomu dneska? Jak jsi to viděl? No, co k tomu? Tím je zabít, no, prostě, no. Co k tomu? Jo, protože tohle to... Já jsem klukům řekl v kabině, že jsem jako nespokojený. Samozřejmě bod jako cenej dle toho průběhu, ale tohle utkání s tímhle soupeřem, který byl dneska, podle mě nebyl úplně v dobrý konstelaci, jsme měli vyhrát, no. Bohužel prostě vedli jsme první poločas, tam byly šance na 2-0, pak po chybě Gárta, nesmyslný faul podle mě a potrestaný tím, že se zadělo ze stopí, co říkal Jirka Švárc, tak dostaneme takovou vyrovnávací lacenou branku a pak další laciná branka do vždycky. No, já to vidím dneska jako velkou ztrátu, protože si myslím, že jsme byli o ten stupínek lepší v držení míče i v pošlu šancí, v standardních situacích, ani jsem nepočítal, kolik jich bylo těch rohů a standardek, ale vytěžili jsme vyloženě jako velmi málo. Jako no. 3 góly, ale jako... Vypadalo to stejně z tribuny, že jsme si zasloužili za ty šance určitě o ten 1 gól minimálně soupeři vstřelit, ale paradoxně nakonec jsme dostali my minutu před koncem a už to vypadalo hodně špatně. Takže ten závěr byl hodně hektický. No určitě, no, tam prostě šance, že jo, tam bohužel hektický, já už jsem to viděl, že tam prostě bude penalta, že povedeme my naopak a paradoxně prostě situace, která se tady opakuje na domácím hřišti, kdy je prostě soupeř z jedné chyby vytěží, no na nich vlastně chyba nějaká nebyla, že byla taková, jako dá se říct způsobem náhodná akce a samozřejmě nejzkušenější hráč, na kterého jsem upozorňoval, Martin Chvátal, je prostě prostoru, kde má být, odrazí se to k němu a dá branku, no. Naštěstí teda zaplať pámu, že jsme tam tomu urvali v tom nastavení tuhletu už jenom v bank, no, tak už se to tam odrazilo a zaplať pámu, že tam on za Peclinovský jako docvaknul do té brány, no, protože jako tohle prohrá, to nevím teda. Jako. Každopádně náš nejzkušenější hráč Bohuš Trnedl začal na stoperu a v průběhu byl vysunutý na Hrod, kde teda ve finále zůstal až do konce, přestože tam se podařilo vyrovnat, takže Kopanina ho tam ponechala, aby samozřejmě dohrála ten zápas na vítězství. Já myslím, že to viděl přesně, no.
prostě bohužel jsme takhle domluvený, že samozřejmě, když bychom vedli, tak by zůstal samozřejmě vzadu, aby tu obranu držel, ale v momentě, kdy prodáváme, tak víme, že je platný. No, samozřejmě byl hned samozřejmě u té vyrovnávací branky, kdy to tam výborně prodloužil na Dominika a pak jsme čekali teda, že dá zrovna on tu vítěznou branku, no, bohužel teda. Byl to tam ten moment, který možná mohl rozhodnout. Myslím si, že tohle bychom proměnili. Vypadalo to, já jsem první moment, jsem si myslel, že to bude penalta. V první moment, jak tam se brankář soupeře rozběh a bohužel to udělal dobře a my jsme prostě neměli ten kousek štěstíčka, no, který nám prostě bohužel na domácím hřišti v mnohých utkáních chybí. No. Já myslím, že jsme tady ztratili spoustu bodů, nebe těch zbytečných ztrát a mít trochu štěstí, který samozřejmě přeje připraveným. Tak bychom byli určitě v horních patrech tabulky, ne kde jsme teď. Dokonce jsou 3 kola. Tvůj osobní plán či přání, jak zabudovat v tom konci? No, tak my jsme si říkali v jeden moment, že asi před měsícem, že bychom chtěli udělat nějakých, já nevím, 15 až 18 bodů. No, samozřejmě jako v tenhle moment to bude hodně těžký, protože máme těžký soupeře, příští týden, že Háje, Libuš a pak na Zbraslav, no, tak já beru s Jardou Šturmou, bereme a s klukama určitě bereme každý bod, no, kdyby z toho bylo 4 body, 5 bodů, 6 bodů, tak budeme rádi, no. Každopádně nějakým způsobem bodovat a připravit se dobře na jaro, no. Takže budeme držet palce, ať to vyjde a těšíme se na dalších zápasech. Jo, díky moc, čau.